Ne, ne, nemůžeš si k nám sednout. Takže vítáme vás u 20-minutového challenge, protože 20. víc na kameře nemáme. Začneme Astridem regenerační zvláčňující krém, denní péče o pleť. Můžeš moc rychle. Já si ho pěkně dám na pleť. Na, teď si taky. Mně to přijde taky podobný, jako že to dělá takovou službičku. Ten Nivea. Ne, Astrid. Že to dělá takovou podobnou práci jako báze, chápeš? Že to zvláčňuje a hlavně jsem s ním neměl problém, jakože nějaký báze nebo i krémy dělají jako neplechu s make-upem. Není to jako pak moc mastný ten obličej? No já, no jako možná na tobě, jo no, ty máš takovou masnější pleť. Ty máš takovou pleť, no. To. Ty vole, když jsem málem vylila. No. Takže, dneska jsme se rozhodli, že budeme testovat, no novej úplně ne, ale budeme si dneska plátat na ksicht novější verzi make-upu tohle. Já budu používat na jednu stranu houbičku z Rossmana. Myslím si, že už takovouhle to tam nemají, ale je úplně super. Damča bude používat, co budeš používat? Jo, z HM-ka. To je Ondrova, z HM-ka. HM-ka. A mně přijde úplně na hovno, ale ty to zkusíš. Tak a... jo. No tak jako dělej si to sama, že jo? Já to dělám sama. Je docela vtipný, že tenhle ten make-up mě vyhovoval v tamtý verzi dost dobře, takže jsem zvědavý vlastně jak to bude vypadat. Protože vím si, že ono má jistý stovku ten make-up. Což je jako docela tlustý. No tak to je zde. A tenhle jsem se koupil za 40 korun. Ve slevě. To si vypadá. A jako na pleti mi vypadá líp než nějaký DM-ku. Třeba za 500 nebo tak. Jako... Někdy fakt se ženeš levný věci a jsou 100x lepší než ty drahé. Jo no. Já jsem měl docela problém s odstínem toho make-upu, protože oni to mají, jakože tohle to je 15. Mm-hmm. Ale jsem myslel, že to je čím jako vyšší číslo, tak že to je život mavší. Já jsem si koupil jedničku a to bylo jak ty byla na černošku. Ček poznám krytí, dobrý krytí make-upu, že si to dám na ty jizvy a když fakt jako skoro nejsou vidět, jako okej, docela bych řekl, že to je dobrý. Mm-hmm. Jako jinak si dávám make-up rukou, jo, ale tato houbička je docela v pohodě. Co budeme dělat jako concealer? Korektor. Já si budu brát od Catrice Liquid Camouflage High Coverage Concealer a Domča. A to už používáš? Tady? Jo, mám ho, ale je dost světlý, takže já budu míchat trochu s tím make-upem a jsem zvědavý, jak to teda bude spolu jako... Tak já zkusím... Nemusíš to ukazovat. No, jenom to přečti. Od Rimmel London Wake Me Up. Odstín Classic Bajke. Bajke? Bež, ne. Bajke? Co si děláš? To je německý. No já budu mít teda odstín Porcelain, asi tak. Porcelain. Te, ale tohle je tak strašně světlý, já ti říkám, tyhle, to je normálně jak bílá zeď. Já si to dám i na víčka. Použij tu jako vázu. Já taky. Někde poučil to. Vezmu si teďka ten make-up ještě trochu. Ale tohle se strašně hodně kryje, já jsem slyšel někoho, jak o tomhle říkal. Jo, to tak jenom pro jasný pleť, to kryje jak blázen. Právě, že tahle ta houba je dobrá, že je takhle střížena. Že to není jak vejce. Tohle je nějaký sněhulák nebo něco tady. Jakože. To, tohle se stalo asi 40 korun 50 a tohle se stovku. Hmm. A právě, že je mrtě dobrý, já to že třeba když si děláš oční stíny napřed, tak potom tohle z toho, jak to má ostrou hranu, tak potom můžeš pěkně úplně jako tu linku. Jakože... Oběd. A i pod tím bokem to je takový lepší. Já si vezmu dětský make-up. Teda dětský make-up, aha, stomelu. Dětský pudr. A oni si to dávají pod oči, jakože, aby bejkovali. Takový ty loose setting powder. Jo, až takhle. Ty vole. Kde mám ten svůj pudr? A nebo můžeš zkusit tohle, to? Většinou používám na oči a na všechno tohle, to jako na bronzování, na to si jenom vzpomeneš. Jde to docela použít jako oční stín, že to je hodně využitelný, že to můžeš dát jak na oči, tak já nevím na to všechno. A jsou strašně dobře namletý, strašně najemno a jsou hodně pigmentovaný, takže do toho nemusíš pořád čurat, ale nabereš a hotovo.
ale s Domčou jsme se rozmysleli, že dneska budeme zkoušet tuhle svou paletku od dvám Dude Nude Volume 2. No a potom ještě budeme využívat k tomu stíny od Trendy Gap, Scarabell a Shadowsky. Já začnu. Já chci říct, že jsem vůbec nevěděla, co to je za paletku a Ondře mi řekl, že je to strašně super a že to je značkový a já jsem to vůbec nevěděla, jakože... Ano, ne, to mi dala babtě. Takže, já si vezmu od Flawless a dám si ho do ohy. Tak já se tam počas. Já dej si tu. Fejsty. Jo, dej si. Tak já si dám. A fejsty do ohybu. Ok. Dám, že trošku neumí. Super duper. Každý voko jiný zase. Šahám, to je divný. Strkám. Strkám svůj štětec. To je se horší. Strkám. Strkám práši štětec dětským potrem. Strkám štětec do Fearless. A takhle ji smíchám s tou, než jak se jmenuje, Flawless. Já jsem zase posrala Ondra. Ježíš, kdy to nejde vidět. Tak to je dobře. Nic blendím, to je mý heslo. Blendí. A ještě to se spravím. Šaha do odstínu Fanny. Byl se blendákem. Takže uspoříte štětce. Co mám dělat teď? Já nevím, mě to celý líbí prostě. Tohle třeba... je flirty. Ne, tady... To je přpytí. To dáváš na konec vlastně. No, ne, Fanny. No, tak jo, mě to jedno. Já ti to chceš. Já si dávám tu Fanny... Že ne, jak se to jmenuje, to voko, já jsem nedával toho na přírodě jako pozor. Prostě tady. To je vnější a vnitřní koutek. No, tak Dimča vám to teďka řekla, kde to dávám. Chodím na gimpo. Zkontrolujeme to. Já to ne... No, udělej si to, jak chceš. Beru si odstín. Fajn. Já mám vždycky otevřenou pusu u toho, nevím. Já to mám každý. Teďka to vypadá zatím nudně, že jo? Takový normální regular. Takový normální boční skýř. Do školy. Tak to jsem já. Helena Mondráčku. Ty vole, já jsem to dal moc nahoru. Je to zatím nejlepší make-up, jak jsem si udělal. Prdele, to dal moc nahoru. To nevadí, to se spraví. To se spraví. Já se dám do koutku bílou, nebo tady tu, Fabulous. Teď používám flirty odstín, takže si to hodí k mému outfitu dnešnímu, i když nemám kalhoty, ale to nevíte. Ray Kurantek. Což jo, nemám kalhoty. To ne, ale bo nějaký ten... Ta anaconda musí spadnout až na ten tývůr. Vždyť je černo. Nepuště. Já mám každý okoupení. Linka to spraví. Oops, I did it again, no. Womanizer. Ondřej chce, abych použila Trendy Dab. Chce, abych... Který se úplně rozpadá. A mám si s tím udělat jako tohle. Ježíš, uděl si, co chceš. Ale to je zposledná, ty se mi budeš smát. To fakt, jsem to povedla, ale vůbec se nehodí ta barva. Taký hodně černou. Ta černá to ještě horší. Ale ne tu černou. Ale ne tu černou, já jsem myslela jako linku. Víš jako tohle. No, já jsem... Yeah. Ty vole. Já si to dávám už, protože mě přijde, že potom by to na tom moc drželo. Ježiši. Já si teďka vezmu modrý stíneček. Jo. Kde je tady? To bude z nápad, ty vole, mě to točí. Vezmu si nějaký plochý štětec. A víš co, já zkusím tenhle ten vod přímo z tý palet. Víš co, zkusí to chceš. Kurva. Ty vole, nemůžeš takhle.
Tak ona si vezme ty vole, zdal tu nejpamší barvu a hned si plakne. Když mi řekl, tak začni odsaď, ne? O jakže, co? Tady začni a tak lítáhni do středu. Ale ne ty vole ze středu do stran. A je v tom jaký rozdíl? Jo, uvidíš ho. Já si vezmu od stín. Funny. A dám si ho takhle. Já si vezmu paletku z Hánika a dám si ten... No, tohle ten stín. Vezmu si ten štětec a vezmu zase tu barvu, co jsem měl předtím. A pořádně rozmážu. Mimochodem jako přijde mi, že se všema těma produktama, co teďka pracuju, tak s tím make-upem to vypadá docela dobře. Jako na to, že kolik toho množství používám. Takhle fakt nechodím ven. Někdy. Úplně se psa jenom. Hello. Domče, používáš, používáš. Já to nepoužívám tyhle věci. Master Contour od... Od Maybelline, ne? Od Maybelline. No. New York. Kto to mi je napsaný? Ale... Co je? Ježiš, není to nějaký šedý. Není. Teďka si vezmu... To jsou takový kuličky, jako tvářinka. Vod a vonu, ale jako... Že bych věděl nějak... Jak se to jmenuje nebo nemenuje. A dám si, co mě přijde, že mě jako ladí. Ta barvička. Mí platím. Za ty kuličky všude to padají. Si balky zalezou vždycky. Jo, no. Stejně. Je dobrý, že vlastně ta paletka, když si to tak vezmeš, tak uděláš stíny. Můžeš si udělat takový shimmering. Shimmering. Rozjasňováč. A vlastně, ano, i tohle je takový. A vlastně tam je i ten odstín Fierce. Fierce, nebo Fierce, že jo. Pohodě. Já to radši schovám. Já si vezmu... Jo, obočí. Já ty půjčím tady vodoučí. Ale každý to má rád tady tu, stíny. To obočí si každý půjčuje. Dík. A to obočí vypadá docela dobře, ale na můj vkus to jde docela to cítit to... jako. Ale hned vidíš ten rozdíl jakoby. No, takže ty co tam dáváš takhle, ty to neděláš tím štětečkem. Ty vole, ježiš, to máš jak slimáka. Jsi slimák. Ježíš, doby, tyhle, tak si vem malý zrcátko, ne? Je tam... No, já si teďka vezmu oční linku. To bude porod. Protože používám tuhle tu linku, úplně mně to přijde takový to awkward. Awkward. To hold. Jakože se to tak divně drží, jako ten aplikátor. Mám radši takový ty tuškový, víš, jak to máš takový ten tvrdší, tohle je takový vocas. To máš tady, že? Já taky nemám. No, ale já to zkusím. Ale mně přijde, že i hodně jako lidí na YouTube, co točí, takže to moc jako nezvládají udělat. Jako ne, že si neudělají rovně tu linku, ale že udělají takový špatný tvar svýmu voku, jako. Chápiš? Víš, proč to dělám jako časný tady? Já si teďka... Vezmu vod a vonu. No jako lesk nějaký. Pump out, ne. No prej to bude pálet. Ne, jen trošku štípe, aby ono ti to jako zvětší rty trošku. Chyba je trošku vymníží pak. Ale ta barva je hezká. Taková brusku. To si dáš za rtěnou. Já se dám asi ten lesk fialový. Všechno mám od Avon Lady. Ne, já nevím. Já jsem ho dostala už asi, když mi bylo 14. Mohu doteď věci se strašně šetřím, ale má úplně skvělou barvu prostě. Ukaž mi to, já se těším. Ale jo, docela to dobře vypadá, co? No jo, a on jako není zase tak špatný, já nevím. Ale teďka už to je takový příjemný, jako to páleníčko. Ty mu to vypadá strašně vtipně. Jo, každý má otevřenou pusu, když si jí maluje. Ale ne, ty to máš jak nějaká ta domy. Ne domy, jako domy. Takže máš tu maskaru. Ty vole, bude to rozvostřený celý, když tady budeš tancovat. Ježiš, to je na hodno. Já se vezmu tuhle tu maskaru. Je to bude dobře. Koukej. Já tady říkám celou dobu, mám přesně nějaký to, ještě teď co hodně víc tančí jako. Tančí? No jakože víc.
Nevíš ještě, co tam, že jo? Moje teda ne. Já se vezmu trošku teďka intenzivnější štěpeče. Dám si do stínu Fabulous. A udělám se highlight. Není to moc výrazný. Ty vole. Je to zase ten fakt, že? Ne, tak. Ale já se to taky trochu zvýrazním, protože já mám docela zvýrazný. Ale to nevadí, že je vidět, že tam je ten kontur, že tam má být vidět, že jo? No jo, to každý pozná, jakože. My nemáme make-up. Jak bychom to zhodnotili, co? Mně se to líbí jako paletka. Mně se asi nejvíc, jako jak se ti nejvíc hodnistí. Tam flirty. No flirty, ale mě natchnul docela ten Fabulous. No, jakože i na suchy ještě teď jde fakt dobře. I ten make-up jako na to, že ty vole, jsem ho koupil za 40 korun. Mm-hmm. Nice. Mějte se, jak chcete. Tak si mějte. A nemůžete si k nám sednout.